velká poptávka nebude. Dost, Edvarde. Nepoužívej to slovo v mém obchodě, ano? Možná se uvidíme v pátek sebe. Možná. Uvidíme. Uděláš nám čaj, hochu? Pojďte se mnou do kanceláře. Už jsem se totiž rozhodl, co dáme na plakát k naší výroční výstavě. Ahoj, tati. Drž mi palce. Je to krásná fotka, tvoje nejlepší. Můžu se na něco zeptat? Zatlač to mi. Jasně. Tak chodíme spolu nebo ne? Mám v tom trochu zmatek. Trávíme spolu hodně času, ale nikdy jsme... Už nemáš zájem? Rád ti ukazuju svoje fotky. Máš někoho jiného sebe. A je to vážné?